creature. Netvor. Neidentifikovaná kosmická loď se srazí s Concordem za 45 sekund. Mám je v zorném poli. Sakra, co to je? Pane bože! Podivná srážka s vesmírnou stanicí Concord. Něco je na ošetřovně. A zabilo je to. Zabilo. Co je zabilo? Já nevím! Výprava společnosti NTI je na planetě Titan pronásledována záhadným netvorem. Vlastně byli zabíjeni něčím, co tady na ně čekalo více než 200 tisíc let. Někdo tam otevřel dveře. Musíme najít něco, co ho zničí. Teď! No tak slidno má dělej! Netvor zabíjí živé a oživuje mrtvé.